Předletová kontrola. Tak, předletová kontrola, hoši, tak se vám ukážu, jak se padá na tlamu. Lepetí první metry. Jo, stírače stírají. No, to bych mohl. To si pamatuju. Já. Tak jo, uvidíme se dole. Možná bude. Je zdarvu, jasně. Jo. Šutr!
Můžu se zabít. Pandár. Vem si život. Jo. Nakolik jsem to dal. Svíňa, pojď! Pojď, raketu, jede! Tady bez brz! No jasně, ale! Babička! Je to tam! Dobrý! Asi jo. Jsi celá? Jeď, k***a! Jo, tak jo.
Jedem. Thank you.
Marie. Tak jo.